Tak budeme pokračovat příkladem, velice jednoduchým. Vidíte, že zase mám obvod RLC, ale tentokrát je to sérioparalelní kombinace těch prvků. Budu mít tedy skutečnou cívku, zadaný odpor, její indukčnost a k tomu ideální kondenzátor. V tomto obvodu máme zadaný proud, který teče tím kondenzátorem, takže I1, který se rovná I v kondenzátoru. Pak tady samozřejmě bude proud I2, který tedy poteče tou horní větví a samozřejmě stejný proud teče odporem i tou cívkou, i když my už víme, že tohle celé je cívka. No a pak tady máme proud I, který je součtem těchto dvou proudů, celkové napětí U. No a teď tohleto napětí je samozřejmě napětí, které je na kondenzátoru, ale tohle napětí se v té horní větvi dělí ještě na napětí UR a UL. Takže teď tady máme trošku složitější obvod, než jsme zatím měli. No a co tedy s tím? Frekvenci jsem vám zadala 100 Hz, vy si zase zastavte, opište si, překreslete, samozřejmě pravítko tuška. Jak budeme tedy řešit? Označím si impedanci Z1, impedanci kondenzátoru a Z2 bude impedance sériového spojení odporu a indukčnosti. Takže nakreslím Z2, Z1. Jak řešit? Víme, ale teď se musíme dobrat k těm impedancím. Takže Z1 bude vlastně reaktance kondenzátoru. Takže minus je XC. XC se počítá jako 1/ωc, takže dosadíme 1/2π krát frekvence 100 krát kapacita toho kondenzátoru 60 mikro. Když tam dosadíte a spočítáte si to, dostanete 26,5 ohmů. Takže Z1 bude minus je 26,5 ohmů. Z2 je sériové spojení odporu a indukčnosti. To už také umíme. R plus je XL. Indukční reaktance je omega L, takže 2π krát 100 krát, a teď jsem tam měla 0,05, takže XL, kde pak ho mám? 31,4 ohmů. Sestavíme tedy dohromady komplexní impedanci Z2. Bude tedy 15 plus je 31,4 a tohle celé v ohmech. No a teď už nám zbývá jenom tyto dvě impedance
se číst paralelně. Takže já si to tady kousíček posunu, abych měla kam psát. Z1, 2, tedy bude Z1 krát Z2 lomeno Z1 plus Z2. Když dosadíme to komplexní, tak Z1 jsme měli minus je 26,5, násobíme 15 plus je 31,4 a dělíme součtem . No a kdo má kalkulačku s komplexními čísly, tak to má zase jednoduché. Tak, jak jsme si vždycky říkali, výsledek 42,31 minus je 40,32 a je to impedance, takže v ohmech. Takže máme celkovou impedanci a chceme zjistit teď proudy a napětí. Jak budeme tedy postupovat? Takže proudy. Víme, že proud I1 je IC, je 1,8 ampér. Z toho můžeme spočítat napětí na kondenzátoru, které je vlastně rovné napětí celkovému, což tady vidíme v obrázku. Ohmův zákon, je to tedy XC komplexní krát proud, který tam teče, tedy I1. No a dosadíme minus je 26,5 krát 1,8. Velmi jednoduché, dostáváme minus je 47,7 voltů. To je celkové napětí. Pokud bychom si teď chtěli spočítat proud, který teče tou horní větví I2, tak zase můžeme použít Ohmův zákon. Je to U a teď lomeno Z1, 2, protože jsme nahradili to sériové spojení indukčnosti a odporu impedancí Z2. Pardon, ne Z1, 2, ale Z2. Tak tady to nemaže, tak ještě jednou. Nemaže. Takže Z2. Takto, ano, musíme tam dát celou Z2. Takže zase zkuste si dosadit a měli byste dostat výsledek minus 1,235 minus je 0,587 ampér. Tak a celkový proud I bude teď součet I1 plus I2, takže zase 1,8 plus a teď mám minus 1,235 minus
je 0,587. Sčítání komplexních čísel všichni umí. 0,565 minus je 0,587. To tady zůstává. Tak, takže máme celkový proud. No a teď bychom ještě mohli zkonstruovat orientační fázorový diagram, abyste si zopakovali i to, takže předkreslím si Gaussovu rovinu a začnu tedy proudem I1, který má jenom reálnou část a je to tedy proud na kondenzátoru. No a my víme, že proud na kondenzátoru předbíhá před napětím, což nám taky vyšlo v tom příkladu, kdy jsme měli napětí, napětí má jenom imaginární část. Takže tady máme napětí U, C, které je celkové napětí. Tady musí být pravý úhel, protože máme ideální kondenzátor. Tak a co teď s tím tedy dál? Pak tam máme proudy I1 a I2. Napětí U je součtem napětí UR a UL. No a součet těch dvou napětí UR a UL bychom získali pomocí Thaletovy kružnice, což znáte z matematiky. Tady nad tím průměrem si udělám kružnici a v podstatě ať udělám ty fázory jakkoliv, tak musí vyjít kolmo, ale my bychom si je mohli spočítat. Jeden z nich tedy bude UR, druhý z nich bude UL, mezi nimi samozřejmě je pravý úhel, proud I2, který tam máme spočítaný a vidíme, že má zápornou, reálnou i imaginární část, takže musí to být opravdu tenhle ten. To je tedy proud I2. Tak, no a napětí máme tedy vyřešená a když teď budeme chtít sečíst proudy, tak tady přidáme proud I2 a sečteme, děláme vektorový součet, dostaneme proud I a tady máme skutečný fázový posun toho obvodu, který bychom mohli spočítat z impedance. Takže takto jsme si vyřešili trošku složitější příklad.